Hi guys, ASMR Oby. Napište do komentářů, jestli to je ASMR Obyčka, nebo nějaký rozhled ASMR, nebo něco podobného. Jako, teď mi to hodí za to neviděli. Ale jako, to co mi to zaujalo. Napište s námi, napište do komentářů, jestli máte něco z těch ASMR, různých třeba kostičků, tyhle ty klávesnice, jumping a takhle. Já mám třeba takovýto mačečko, barevný takový. Pak mám dumpling, ten je takový secret, no dobrý. A pak mám ještě kůlkovku, ale to bude tebe. Sakra, jsem to nekoukla. Ale to můj tak. Dobrý. Vlastně tohle obličko dostáváme tady takové jakoby chození. Jako speedy. Jak bych to mohla dát tutaj ten kámo. A to vždycky úplně vytáčí. No, můžu sem? Počkej, a jak mám jako na tom běhat? Kámo. OK. U mě taky v reálu máte ASMR, protože to rovná jim takový máte smart. GG. Ale dej úplně kámo tohle hra, teda jako je tak akorát populární, protože jako i to se Sixelem se přidám a Muffin se přidám. A tohle japonský kočku děčí kámo. Takový kousek, jako co to je kámo. To jsem předtím nedopovídala, že mám ještě domačka králička. Nákladní. Já jsem viděla. Kámo, je. Jo, Maria. To asi nepřežijeme. Daj, povejkám. Co to je jako? A tohle. To není. To není. No nic.
Je to docela jako přetáhlo, protože to mám taky stejný, ale tohle je dobré. Tak jdeme na něco jiného. Já jsem tady po dlouhé době vrátila k Robloxu. GG. OK, guys. Guys, našel jsem úplně dobrou hru, která počítáme teď. Bude? OK. No, Olivu. Natočím vás já už neumím. Natočím vám příště nějaký dobrý video, který už budu mít rozmyslený nějakou hrou. Protože kamo, na to jsem úplně něco. Jsou tady hodně dobré hry, ale dneska skončíme s touhletou poslední. A příště vám začnu nějakou úplně dobrou hru. Nebo ale jako dobrý video, chápete, naprosto. Takže bye.